Tak, když tak, že tady někdo je. Když tak řekněte, jak jsem slyšet, nebo jak je hra. Když tak se zasílím, není problém. Jinak teda ta hra je kooperativní, takže je pro dva hráči, pokud máte nějakého sourozence nebo kamaráda, můžete se zahrát. Tak, já se tady vám trošku zesílím, že se trošku neslyším. Tak, a myslím si, že se do toho můžeme pustit. Je nová hra. Tak. A za koho budeme hrát? Za Bara Spencera nebo Terence Hilla? To je otázka. Myslím si, že nejlepší tam nebude, když budeme hrát do toho. Teda za Bara Spencera. Tak. Vidím si, že je OK. Takže, máme tady nějakou tabulku, kolik čeho to budeme hovádat, takže Ečko, Rko, Tčko, Fko, Tčko, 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 ne, jestli by se to neplatilo hrát na šipkách. Tak. Budu hrát na šipkách, tak to bude asi jednodušší ovládání. OP. I, U, jo, vlastně to. Na tom VSR by se dalo ovládat jednou rukou. Takže Ečko je rychlý útok, Rko je těžký útok, Tčko je vykryt a Fko je chytit. Já budem to dále zdržovat, jdeme na to. Už to bude, mám hlad. Vidíš tu úžasnou vůni? Neuháněj mě. Je to můj tajný recept. Co jste zač? To je naše večeře, jenom naše. Jenom moje. To žrádlo je nám ukradený, jdeme po vás, chopte se jich. Hej, proč tak suše? Co si s nima ještě trochu pohrát? Jo, pravda. Ale nepřežeň to, šéf, jak se živí. Postarám se o toho velkýho šéfe. No tak, nevidíš, že ze sebe vydává to nejlepší? Kurde, to bude dobrý, tyvo. Hej kámo, jsi v pohodě? Možná se mu rozsvítí, když mu dám facku. To je karabina, tyjo. Dost! Na to nemáme čas! Krapet chybička jít po jeho večeři. Naší večeři! Do nich, chlapi! Ano, šéfe! Jasně, šéfe! Byli to tvý večeře. Tvý večeře. No tak, promiň mi to. Až dorazíme do města, zaplatím ti jídlo. Fajn, tak vydáš mi do Stanvillu. Teď? Teď je noc? To nejsi unavený? Ne, mám hlad.
Bud Spencer, Terence Hill, Slaps and Beans. Prosím, nic nemáme. Jedeme jenom navštívit našeho churavého ptatíka. Nechte to, mě urání. Máte voz a tyhle koně. Tvoje sestřička je rozkošná. Mira Drugo se pohlíží po ženušce. Dneska je tvůj šťastný den. Ne, nikdy si to slizouna nevezmu. Slizouna? Co tu děje? Vypadá to, že tady ti pánové obtěžují tyhle milé slečny. Jo, vypadá. A teď sklapni, mám hlad. Máš hlad? Jde na druhou. Tě sežere. Proč se musím vždycky potkat s těma největšíma idiotama? Vy dvě krásky běžte, my se tady o ty pány postaráme. Pro povaz se můžete vrátit později. Děkujeme. Kam si myslíš, že jdeš? A co to? Jak to? Šéfe, já mám něco! Já se musím podívat na to ovládání. Vykrýce téčko, dobrý. Tady jsme fazole. Tak jdeme dál. Ty jo, máme dvojitý paličky. Taky za Terence Hilla, jak to je? Tak, myslím si, že nejlepší to bude dobrá sponza. Tak vedeme dál, co ty? Hej, vítám, nemají Ivanové zájem z nové rakve? Ne, dík, hodlám. Nějakou dobu ještě žít. Katý los života, ničím oproti věčně. Má pravdu, přesvědčil jste mě. Chtěl bych, nemáte... Jo, to vlastně nikdo. Tak, jak to jede, seká se to a tady kupka, myslím, že to docela, docela jede. Momentík. Tady to je všechno v pohodě. Dobroš. Fajn. Jdem rád. Hmm.
Pro, hodně stabilně. Kluci, moc se řídil. Protože takový věci musí vždycky jít jenom na... Zrovna nám. Všimají cestu, jak se dostat na druhý břeh. Jestli myslíš, že bych to měl přeskočit, tak se pleteš. Ne, je to moc daleko. Zkusím vyšplhat po těch prknech. Ne, je to moc vysoko, potřebuju něco pod sebe. Mám ten sud? S tím ale nepohne. Postaram se o to. Aha, jasně, teď musím ještě hledat tu druhou postavu. Hop. Aha, já teď jako ovládám obě dvě postavy naraz, ty krása, až takhle. A je, máme společnost. A teď to budu muset dát takový zabudu postavit, takový, protože ten druhý bude aspoň bot. Počkejte. Tak ještě jak se uvádá první postava. Jo, dobrý. Můžu dát... Dám tebe jako opustí hru. Dobrý. Jo, super, tohle. To je pivíčko, super, to pohodí. Jdeme dál. Dobrý, musím na 5 sám. A jdeme dál. Jak to tak to mlaská, ty vole. Bych chtěl zkusit to vykrytí. A jak to jsem ještě? Tam vykrytí a pak ještě chtěl. Když máme konečně jasný, co se tady děje. Konečně kus žvance. Nazdar hoši. Kdybychom se mohli dát za to, tady. Tak to se nejde přehodit. To budeme nepříjemný. No jste mílo. Jistě, co byste rád? Slyšel jste? Jílo! Ahoj, můžu tě zeptat?
Jistě, cizince, co pak pro tebe můžu udělat? Vy byl přímý po tom, co jsem spatřil tu ústně, si to už nepamatuju. Jseš vtipnej kluk, líbí se mi. Cože? Tak krásná holka jako ty dělá tady? Ale vesnice vypadá zrovna jako bezpečný místo. Stará se snad šerif o dodržování práva a pořádku? No, teda, asi bych o tom neměl mluvit. Saň se vyptává, tady padni. Nebo? Oh shit! Aha, co jsi měl vybrat? No, to je to. Hele, drž zobák, tohle tady už jednou bylo. Hej, to jsou ti dva, co je? Šerif vypsal měru. No, bezva. Ty musíš být vždycky středem pozornosti. Já nic neudělal. Paně! Rychle nahoru! Jo, ne to, nezničí ani půl litr tady máš. Ní, zmizte, slyšete, aby ta holka zůstala naživu. Jo, ty bubu žáku vzor? Jsem mi snul, ale dobrý. Můj zachránče, smím vědět, jak se jmenuješ? Nejmenuje nikdo. jmenuji se Tupou. Jak vám mohu poděkovat? Utečeme spolu, pojedeme spolu, v tří slunce. Dobře, potřebujeme informace, krásná paní. Chceme týhle vesnici pomoct. Jsme na tajný misi a hráme zbraně, které Jasně, bohužel ti nemůžu říct, co děláme a pro koho děláme. Ale věř nám, jsme na tajný vládní misi. Já ho zabiju. Ti banditi doručovali šerifovi velkou bednu a od té doby si tady v tomhle městě můžou dělat, co se jim zachce. Neboj se, já tě zachráním a pak se vezmeme. Tak pojď už, má práce. S bohem, má lásko. Vraď se ke mně jako vítěz. Oh, sakra. Hej, co to tady je? Zas vy dva? Promiňte, šéfe.
Pronto, chefe. Vy jste zmlátili mýho brášku, umera druhá. Tvýho brášku? Krátí jídlo, když jste byli v mrňový. Co si drohuješ? Já mám druhou směrem jako druhej. Řekni, přijdou ti jako bráchové? Moc ne, ale pro jistotu mu taky dám přes zubu. Dej jim co brata! Já chci, aby... Hrajte skvěle, hoši. Vladis, díky za follow! Jsem rád. Nerozbitný půl litry, zbytky. Není k zemi. Není k zemi, čistám. Další. Tak ten, tak to už jen úplně, to už jen dělat. Není. No, pojď se. Dej mu. Au. No, tak. Sakra. Hej, vy dva, kam si myslíte, že jdete? Vykoupat se? Chceme mluvit s vaším šéfem. Tady žádný šerif není, jenom Zůl. A teď se osudíte, vy tůláci. Jménem zákona. Slyšel jsi zástupce? Nazval tě tulákem. Ne, mě ne, tebe nazval tulákem. Dost, okamžitě vypadněte, nebo vám budu muset říct bouchačky.
Pane šerif, nemrajte naším časem a ukažte se nám. S rukama levou, jménem zákona. Nic? Šerif uprhl na nádraží. Počkej, já jsem zde aktivoval druhýho hráče, to nechci. Takhle jsem všem, že jste hrdinové na tajné vládní misi. To si nemusel říkat, já jsem prokec. Jasně, strašně tajný. Tohle jsou naši nejrychlejší koně. Dostaňte to, hajzla, hej tomu co proto. Jdeme. Je, teď budeme se jít na koni. Level completed. 25 minut, 30 sekund. Útoky. Tyjo, tu má terén zvíc útoků. A já mám zase výzvaný. Rusy. Hra se načítá. Ojojo, závodní. Tyjo, ojojojojo. Mám jdu na tlak? A jak jako, aha, takhle. Juhu. Pozor. Tak, oj. Já si já pojď. Nemáme čas, já tady čerpám. Bezpečí? Jo, sakra. Já si skočím. Terén si nech je dojít sem. Jutečko. A, dobrý, dobrý, pohledy. Dobrý. A ten vlastně vytá, ten vlastně vytá. Ale pojď no, když si ty vepředu a jsem ty zády. Je to moc? Brů. Pozor. Chtěl by to pivo. Wow. Honí, honí. Pozor, nebezpečí. Ohu, jak to zrazilo. Dobrá. Máš rozpočítání, dej se. Hned zákona. Ne, tak rychle. Chlapi, palte! O, sakra. Tak jsi to propadli, tyjo. Juhu, nějaký kombo na mě, tyjo. Pěvečku. Tam máme takovýhle kombo v ruce. Aha.
Čemu to je teď? Je na mě, sakra, hoď ho! No já nevím, něco takového zapadá to ani na mě. Pro šerifa! Vlastně nějaký bus. A je to dobrá. Je konec, šerife! Má nějaký kulomet tamte. Vždy jsme tě zastavit jednou vraždy. Vážně jo? Zkuste zastavit toho. Jdej dole. Dole vidím hápka, jo,
A střih, výborný konec, tímhle jsme hotový. What? Aha, jsme jako v tom, jo. Level komp... To jo. Na to, že to byl váš první film, jste byli hodně dobří. No jo, no. No jo, no jo, dostanu teď své peníze. Samozřejmě, že zaslužujete peníze. Moje asistentka Sofie vás očekává v kanceláři s šeky. Hladí, Sofie? Jaká spojitost? Ach, krásná sešna, Sofie. Tak na to čekáme, jdeme! Můžu se nějak pokecat se mnou? Posluš si. Nemáš fazole? Ne, ale? Ne. Hehe, jsi... Teď jsme takhle jako točili, jasně. To je dobrý. Ale příteli, jak se jmenuješ? Mě jmenuje Lebo. Lardo. Jmenuji vám. Aha. Teď nemám čas, pracuju. Nefem? Jasně, že jo. To je jo. Navíc si myslím, že facáky fazole z... Hej, slyšel jsi to? Slyšel, Sofie, nemá čas, zastavte se zítra. Co? Slyšel jsi ten hluk? Může být ve bezpečí. Můžete, nechte nás projít. Jinak co? Jinak? Jinak budeme zlí. Dobrá chlapi, plán B. Vyhoďte tyhle dva hrubě. Padnu. Ty moc to bude takhle ještě týkat. Yeah. To jsme jakoby točili. Ty tohle to bude asi jako mimo scéna. Tak jdeme. Zastavte ty hrady. Aha. Unášej tu volku! Unášej naše prachy. Sakradě, to se všichni zbláznili? Děkuju ti, co se stalo, vypoukli nám naše prachy. Moje holku. Tvoji holku? Nikdy s tebou nemluvila. Slova není služitý, po castingu se mi dívala přímo do očí a usmála se na mě. Musíme najít Rejžu a vyzvědět mu, co se stalo. Rejžu. Tak jdem za Rejžou. No. Nemáme čas. Ní. Jak udělal to salto? Kolik jich tady ještě bude?
Oh, kam se ten zastacený ježíš schoval? Ježí doprava. Jasně šaka. Ne, je vlevo. Jasně šaka. Ne, pravo, v kanclu. Ne, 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 nechte to. Tak si dva furt volný. Hopte se jich. Hej, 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 hej. Drží to jo, chlapík. Jsem rád. Jsou pryč? Jo, teď nám toho máte co vysvětlovat. Unesli slečnu Sofii a půlka štábu byla jejich komplicové. A naše prachy ty unesli taky. Ukradli je. Správný výraz pro to je to, že je ukradli. Moje prachy mají taky city. Pro mě je to jako únos. Můžu už teda jít? Ne. Celý tenhle film obsazený a celou pravou financoval jistý Tango. Jenom za peníze trval na dvou podmínkách. Vybereme asistenta, což je ta unesená holka a také všechny lidi, co mají docela na tomhle filmu. Taky chtěl vybrat herce pro hlavní role. Ale ti se nikdy neukázali, tak by byli vás. Tenhle Tango na nejdřív dá prachy a pak je unese? Řekl bych, že ho víc zajímá ta holka než ty peníze. Jedinej, koho ta holka zajímá si ty. Takže musíme tady najít tohle Tanga, pane režisére. Máte ponětí, kde by mohl najít? Dneska se ve městě konají závody a pan Tango bude osobně předávat ceny vítězům. Tak na co čekáme, ty závody vyhrajeme. Ale nemáme auto, abychom se mohli účastnit. Zatím nemáme. Nevím, a tohle se mi vůbec nelíbí. Ale velkom... Pivo a hodně. Oh, teď je to narážka na film, jestli se rozumíme, budeme zlí. Tady máme tu naši buginu. Nech to na mě. Nazárek. Stojte, tady můžou být závodníci. My jsme závodníci. Tak do hodiny, až jste tady s kárama. Jasně, tak si mezi tím třeba zkusme, zjezdíme na dráze. Dochází mi trpělivost. Ať se, budete mít, až budete mít ty káry. Teď zmyslím. Fajn, to nešlo tak, jak jsem myslel. Fakt jo. Tak co to znači? Ty se ten účastní závodu bez auta, jo? A ty jsi kdo? My jsme tankoví závodníci, vítězové posledních tří šampionátů. Tak zase příště, až se naučíte jezdit, minuli. Myslíš na to, co já? Hej, vítám, jsem se nesmí.
My můžeme. Nebyl nakonec tak špatný, že nám půjčili své auto. Jo, stačilo. Jo, to jen slušně požádat. Paráda. Jdeme, připravený na závod. Buří, buří. Zahraješ si o ní, chceš? Kdo vyhraje, dostane buginu. Ne. Ty pochybuješ o mý poctivosti, považuješ mě za podvodníka. Jo, přesně tak. Radši se budeme přetlačovat. Ne. Bojíš se, že jsem silnější. Jo, přesně tak. Hlavně v pase. Zase soutěž v pivu. A párka. Fajn, kde? Zjužím tlačítka ve správný moment se napijete. Napitím piva zpomalíte. Počkej. Nevím, jakýho tlačítka, to asi rovnou. Jo, aha, to bylo, ježišmarja. Počkej. Počkej, tak znova. To jsem ale... Zkusíme? Ještě jednou. Já jsem to nepochopil, já to musím ovládat za oba dva, ty vole. Nebylo. Jo, jasně, já jsem zase předtím neotevřel, že předtím to bylo asi trošku jiný. Co je na tom, ta žlutá je taky pěkná. Takže teda musím za oba dva, jo, teda, no to bude teda, bude pěkný, tohle. Napitím piva zpomalíte. Tak, uka. Ty krávo, to je těžký. Takže to je asi vhodný fakt jen pro dva, jakoby, ten, tom. Jakoby já se snažím vnímat obě dvě strany, ale to nejde. Takže... Já bych měl hrát za to, za terén, za konce. Musím. Jo.
tady moc trochy na mě, ty vole. Zatím uděláme takhle. Aha, já musím pít, sakra, proto to jel tak rychle. Tyjo, to je těžký takhle spousta. No, to bylo trošku blbej beat, teda blbej cowboy. Tak, jak dlouho nahráváme? Momentík, podívám se jenom někdo na to. Za 4 minut, tak bychom mohli hrát ještě ten závod. A že bych to asi utnul. Stal se mezi první zicení. Ty, to mě ještě dávají. Rady? Že to řídí, ale? Jak to, že ta jedna má tu červenou, když jsem vyhrál docela? Aha, protože on je asi standardně nastavený. Můžu ho zavodit dobře, ne? Co si děláš stranu? To mám závodit za oba dva zároveň. To je kravina. Aha, ty kurva, že tady za prostě udělání na to, že musí jít oba dva zároveň. Tak já si na příště budu dělat stream, tak si pozvu ještě toho, co mám zase mladšího. A bychom to mohli dohrát. Takže ty závody sám nebudu. Chce si řídit na nezám. Je tam se jedná. Abych to měl. No, myslím si, že tady to pro dnešek zapíknem. Protože na to fakt potřebuji dva hráče, takže já si na příští stream vyžádám
mladšího sourozence, aby mi šel pomoct, že tady ten film taky miluje, takže tady ty filmy miluje. Takže prvním, že bych to zapíchnul, byla to krásná hodinka, no 55 minut zhruba, nevím. Takže já vám děkuju za sledování a u dalšího streamu se zase uvidíme. Čau.